Dnes lidi, já vás vítám, já jsem Lukáš a vítám vás po velmi dlouhé době u dalšího shortu, ve kterém vám chci říct, že se vracím konečně zpátky k YouTube, protože teď jsem to měl extrémně hodně, hledání různých prací, úřadování, no prostě to bylo extrémně dost. Každopádně lidi, vracím se, už mám zase volnou, už mám zase klid, teďka dokonce budu i zase natáčet videa, takže New Super Luigi dotočíme, Super Mario 3D Land dotočíme a něco vám ukážu. Můžu už natáčet i konečně přes Nintendo Switch. Už jsem přišel na to, jak streamovat Switch do telefonu. Takže tady je plno her, které budeme společně natáčet. No a já se na to velmi těším. Takže doufám, že vy taky lidi, protože po New Super Luigi nebo bychom mohli natáčet 2 série najednou, New Super Luigi plus teda nějakou Switch hru. No a já vám dám když tak do hlasovačky, jakou hru byste chtěli na Switch vidět, tam 3 hry. No a vy vyhlasujete a podle toho se zařídím a natočím další sérii, takže budou 2 série, kde ale na to dotočíme to pro New Super Luigi. No a to by bylo vše, takže doufám, že se vám tento short líbil, mějte se krásně, skladejte básně, já se na vás budu těšit.